Na konci listopadu roku 2001 se na Letné představila až na dvě výjimky totožná sestava Realu Madrid, která o několik měsíců později vyběhla do finále v Glasgow. Na začátku první éry Galactico svými kousky uprostřed ohromoval Zinedine Zidane, vedle sebe měl přeběhlíka z Barcelony Luise Figa. Vepředu pak skvěle spolupracovali dva plnohodnotní útočníci Morientes s Raulem. Strany hřiště patřily především neúnavným a velmi ofenzivním krajním obráncům, kteří zásobovali útočníky smrtelně nebezpečnými finálními přihrávkami. V takových chvílích většinou na 16 hlídkoval Zidane. Z tohoto prostoru pak mohl využívat mezery před obránci a především své výjimečné kopací techniky. Co se týče technické vytříbenosti, tak za francouzským reprezentantem rozhodně jeho kolega ze zálohy Portugalec Figu nezaostával. Oba dva si byli schopni vyhovět jak v kombinaci na krátko, tak i na delší vzdálenosti. Aby měli volnost pohybu, jistili za nimi situaci dva pracanti. Především Claude Makélélé svojí dravostí skvěle doplňoval kreativitu svých kolegů. I proto mohli i krajní obránci operovat hluboko na polovině soupeře a neohroženě podporovat své útočníky až do pokutového území. Za vysunutými obránci ale vznikaly mezery. V případě dlouhé kolmice a náběhu rychlonohého útočníka to ani defenzivní záložníci nestíhali zavírat a do strany se tak musel vysunout stoper. To pak ale způsobovalo zmatky ve vlastní šestnáctce a volný prostor pro zakončujícího soupeře. Spartané tak do poslední minuty na Letné proti pozdějšímu finalistovi živili naději na remízový bod.